90 vteřin, Honza Klejdl se mnou. Jeden z nejlepších českých šéfkuchařů, Papilio. Pokud milujete gastronomii, musíte tam minimálně jednou v životě vyrazit. Co snídaně? Ideálně vzít si něco do ruky, kafe sednout k Vltavě, třeba u Kalendu, něco dobrýho. OK, co v oběd? Ti nestaví to ani kachna, čuňárna, pivíčko. Mně to trvalo, ale musím, že jsem byl jako nadšený. Co kafe? Pilot kafe. Co sladký? Water plezír. OK. Skvělý, nejlepší. Co romantická večeře? El Camino, samozřejmě. Here we go again. My jsme totiž tady. V čem jsou úžasní? Prostě David Bem je pohostinnost sama, jídlo, atmosféra, personál, skvělý. Co nějaká mezinárodní kuchyně? Pizza, nejlepší samozřejmě, Da Pietro v Praze. Kam třeba? Na víno, kam na pivo? Na pivo ke Hrochovi, okay. Nejlepší. Koktejly Hemingways a za vínem snad všude po Praze, no. Spíš teda po restauracích. Má Honza Knedla guilty pleasure? Síry. Tunu síru. Síry a šampaň, na to bych mohl žít, takže nic jiného k životu nepotřebuji. Máte světový skills, probouzí se to tady hezky. Jsme na cestě, ale jsme na dobré cestě. Bude to chvilku trvat, ale myslím si, že za těch posledních pár let se to tak zlepšilo, že jsme na super cestě. Všechny moje tipy najdeš v apce Gastromapa Lukáše Hejlíka. A moc děkuju Komerčce za podporu tohohle videa. Jsem její dlouholetý klient a mimochodem i ambasador pro její udržitelný směr.